Bylo odstartováno. Hned po startu udělal svalovou chybu Viking Cup. V čele dostihuje Astrateč. Na druhém místě Starfly. Třetí Glidy. Dále Sambateč. A pole uzavírá Viking Cup. Koně poprvé zatáčejí do cílové roviny. Kůň číslo 1 Viking Cup byl diskvalifikován pro nadměrné cválání. Koně poprvé probíhají cílem za vedení Astrateč, na druhém místě Starfly, jako třetí Sambateč a čtvrtá Glady. Desetinová favoritka Astrateč s jezdcem Kalčíkem je stále v čele dostihu, na druhém místě Starfly, dále Sambateč a Glady. Astrateč s asi dvoudelkovým náskokem před Starfly a tato dvojice se druhé dvojici již poněkud vzdálila. A Astrateč si vypracovala asi třídelkový náskok na druhém místě Starfly a koně zatáčejí do cílové roviny. Astrateč s jasným náskokem v čele dostihu a svůj náskok do cíle ještě zvyšuje. Astrateč probíhá cílem jako první, Starfly na druhém místě, jako třetí Sambateč a jako čtvrtá proběhla cílem Glady. Tím tedy skončil, vážení přátelé, čtvrtý dostih dnešního odpoledne. Počkáme si opět na oficiální výrok dostihové komise.